71-letá paní Jana je v domově v Touškově už více než rok. Na ples vyrazila se svojí kamarádkou Marcelou, s kterou se známe od 20 let a život nás rozdělil a teď jsme se sešli v pečovatelském domě. Na ples bylo zapotřebí se hodit do gala a to obě dámy zvládly na výbornou. Když jsem se stěhovala do domu pečovatelského, tak jsem probrala šatník a to, co mi zbylo, to jsem si oblíkla. Neměla jsem problém. Těšili jsme se moc. Je to takový zpestření toho našeho všedního života každodenního. Takže dojde i na tanečky. Možná, že jo. Tak možná do kolečka, že se půjdu vrtět. Scházíme se dnes na té akci po 7. Je to vlastně místo, kde se potkáváme s našimi seniory, s jejich rodinami a blízkými lidmi pečovatelské služby. Ano, my tenhle ples považujeme jeden z našich nejreprezentativnějších. A prostě tenhle ples je opravdu pro nás prostě jeden z těch, kdy držíme prostě i tu róbu. Dámy v róbách a na parketě neustále plno tanečních párů. Ples přilákal i řadu významných hostů. Je to vlastně taková možnost pro setkání se nejenom s našimi pracovnicemi, ale i vlastně zároveň s klienty v rámci celého území, kde péči poskytujeme. My dlouhodobě spolupracujeme s příspěvkovou organizací města Touškov, která zajišťuje pečovatelskou službu. Myslím si, že ta spolupráce po celou tu dobu funguje ke spokojenosti těch uživatelů, což je pro nás nejdůležitější. V programu nechybělo ani taneční vystoupení. Pavlína Platová, televize ZAK.